Takže ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska je to vydělávání Robuxu, tady like, odběr a když chceš Robux, tak dáš tady text. Nemusíš první napsat Robux. A pak musíš jít tady na web i. A dělej. Dáš tady třeba tyši. Vybereš třeba něco, nějaký event CZ, třeba tady moje mikina, která stojí dva boxy a mi to dodá dva boxy. Není na tom co pokupení. No. Nějaký program asi není. A když si to koupíš za dva boxy, tak mi bude víc. Fakt. A teď bez toho Robuxu, když tady napíšete můj Robuxu za pro, tak tady vám vyjde Robuxu. Moje, tady první, tady účastníci Robuxu za pro, já vám když tak dám do popisku videa. Tu Robuxu a meč, teď mi vytvořil Arthur, je to takovej. Děkuji Arturovi Perisovi, že mi vytvořil. To mám, ano. Než se to tak půjde, no. Jinak lidi, já mám vždycky, když si připojíte moji grupky, tak mám tam jako jedna výhoda. Musíte si udělat jo, toto. Musíte si udělat, kde je ta. Tam, tam. Musíte si udělat, abyste měli toto. Abyste měli. No to, jak se. Jo, abyste měli dev, model a všechno, tak to musíte admina, tak to musíte všechno udělat, jo? Takže tak. Je tady. Tady je to, takže. Tady je. Jenom myšli taky, udělám, kde si udělal kvě, tady, tam. Admin, yes. No, admin a myšovi taky tam. Admin, to je bus 24, to je. Zatím admin, jo? Tady to má schodek taky. Admin. Tak, a teď vám ukážu, jak vydělávat Robux. Budete na tady toto Robux a zažádat jako třeba tady ten už má ty kopně takový Robux. To je ten co ten. Ale koupilo. Toto, jak ne? Debilo. Co to? Kolik já mám? Tyčelina. Počkej, já mu opíšu. Já už mám na čas dneska. Od dneška. Jsem to koupil. Do ne. No, takže takhle se vydělávají Robuxy. Třeba tady, když si koupíte. Tak já tady mám svůj. Simt MHD a tak dále. A takže lidi, to ještě dej like, odběr a nejsi blbaček a my čau, mějte si to hezké, čau.